Já vás vítám na dnešní slavnostní vernisáži k Berlínské zdi. Někteří studenti se ptali paní kolegyně, proč je kolem toho takový humbuk, když už to je třetí výstava na našem gymnáziu, tak já si dovolím zopakovat, že tuto výstavu ve svém volném čase vytvořili vyučující dějepisu a společenských věd našeho gymnázia spolu s některými studenty ze čtvrtého ročníku. To je tedy odpověď k tomu humbuku. Jinak bych si dovolil přivítat naši velkou příznivkyni paní Evu Mudrovou z Českého rozhlasu Ostrava a dále tady vítám Petra Pánka, předsedu občanského sdružení PANT, Petra Šimíčka a Jirku Sovadinu, vyučující dějepisu češtiny či zeměpisu na gymnáziu Olgy Havlové. A musím ještě dodat, že v podstatě tuto výstavu jsme dělali pro sdružení PANT. Po 14 dnech, které tato výstava stráví u nás, bude putovat po školách v celé České republice. Výstava je pod patronací pana senátora Leopolda Sulovského. Ten se omluvil, protože je pracovně v Istanbulu. Omluvila se rovněž poslankyně školského výboru parlamentu České republiky paní Wenigerová. Já už více hovořit nebudu, bez tak jsem na něco zapomněl, jak je mi dobrým zvykem, ale to nevadí. Já předám slovo našim studentkám, Lucce a Simoně, které něco řeknou o berlínské zdi. Berlínská zeď 1961 až 1989 v číslech. 155 km ostře hlídané zdi napříč Berlínem a okolo západního Berlína. Přibližně 238 zabitých žen a mužů, kteří se pokusili přejít zeď za svobodou. 3221 zadržených uprchlíků, mezi 60 až 75 tisíci lidí ve východním Německu souzených za napomáhání útěku. Nezjistitelné číslo, počet jednotlivců, rodin, přátel na obou stranách zdi, kterým zeď změnila na zdi. Na obou stranách zdi zhromažďovali tisíce Berlíňanů. Ve slavnostní atmosféře začali lidé šplhat na zeď a zmatení strážní se drželi stranou, často zasypávání kameny a lahvemi. Brány byly strženy, byly přistaveny žebříky a do nenáviděné zdi začaly bušit píječky. Podél vnitrozemské hranice docházelo k obdobným scénám. Tisíce východních Němců proudili do měst na západní straně a všichni byli vítáni jako hosté. Rodiny se spojovaly. Německo se přes noc změnilo, železná opona se zhroutila. Zeď zůstala fyzicky na svém místě, ale její úloha bariér skončila. Berlínská zeď byla důležitým objektem v dějinách Německa. Und darum passt auch ein deutsches Lied zur Eröffnung. A tím pádem se k tomu zahájení výstavy hodí také německá píseň. Dieses Lied erzählt über den Wunsch und die Sehnsucht nach Freiheit. A tato píseň vypráví o přání a touze po svobodě. Und Freiheit ist grenzenlos. Svoboda je bez hranic. Wie in einem Flugzeug, das über den Wolken fliegt. Tak jako letadlo, které letí nad mraky. Und darüber erzählt dieses Lied. A o tom je tato píseň.